Strana 15, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat písemné sčítání. Tak. Ze spoda nahoru říkám plus 7, plus 5 rovná se 12. 2 napíšu, jedničku přičtu. 1 plus 9 rovná se 10, plus 7 rovná se 17. Sedmičku napíšu, jedničku tu desítku připočtu k vyššímu řádu. 1 plus 2 rovná se 3, plus 8 rovná se 11. Jedničku napíšu, desítku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 3 rovná se 4, plus 2 rovná se 6, 0 plus 4 rovná se 4. Výsledek 4172. To bylo jednoduché, ale tady, když se dívám na to B, to je nějaký děravý příklad. Takže jak budu počítat? No, tady 8 plus něco má dát dohromady 0. Takže to bude asi, tohle asi bude desítka, čili 8 plus 2, Rovná se 10 0, napíšu jedničku tu desítku přičtu k vyššímu řádu. Takže tady už mám 1, tady mám 6, to je dohromady 7 a má tady být 6, ale to nebude 6, ale to bude 16. Takže když už tady mám 7, tak přidám 9 a mám těch 16, šestku jsem zapsal, jedničku, desítku připočítám k vyššímu řádu. Takže tady už mám 9. A mám tady mít 6, takže do 16 mi chybí 7. Tak, a zase 16, 6 jsem napsal, 1 připočítám. Takže tady mám 1, 5, 6, mám tady mít 8, takže ještě 2. A nic nepřipočítávám, tady mám mít 4 a mám tady už 1, takže. 3. 35 762 plus 12 898. Když si to přepočítám, měl bych to mít dobře. Tak a teďka tohle to nechám chvíli na vás. Tak zkuste doplnit tenhle ten děravý příklad. Tak bez Jak jste přemýšleli? Tady má být 10, 9 a 1. 0 napíšeme, jedničku přičteme, zase do nuly, čili do desítky. To máme už 3, takže 7. 0 napsaná jednička, tady už mám 5. A tady, abych měl zase 10, tak potřebuju zase 5. 0 napíšu jedničku, přičtu 1, 9 a 1, jedničku připíšeme, ano, a vychází nám to 2, 7. Pro jistotu se podíváme na řešení, výborně, teďka jak jsme to doplnili. Dobře, a tady ještě, jak jsme doplnili tohleto, ono se to dalo zkontrolovat. Bezvaný. Takže tohle bylo ve cvičení 4 část věnovaná písemnému sčítání a písemnému odčítání se budeme v tomto cvičení věnovat v následujícím videu.